Máme tady krásné ráno a Bláža už si nandala. Teď máme krásné snídaně. Co tady v hotelu? Co pak si to ten Románek nandal? To je pravý tajvanský. Jistovina. Já mám tady všeho chuť. Se totiž 3 hodiny vybírá a prostě přinese to jenom z toho všeho možného, co tady je. No, já se toho bojím, toho ostatního. Aby to na mě nemrklo. Takže jsme se vydali dneska do bazénu. Bláža se fotí. Protože je krásně, je nějakých 35 stupňů. Bláža je vlhká. Ale pozor, hele, Jamajka. A bude tady krásný výhled na město. Moc lidí tady není. Je pozor, Blážu nesmí natáčet. A pozor, jaká je voda? Hot. A jak se plave? No to je nádhera. Se ještě podívat, co máme tamhle. Tak. Tady je takhle výhled. Tady máme Blážu v bazénu. Taipei. Ještě tady máme i výřivku. Taipei. A tady máme Blážu ve výřivce, ale nesmívají vidět kozičky prej. Že ona je hrozně lačná. No po včerejšku, ale co pak bylo včera? To se ještě nepochlubila, ty youtuberko jedna. Osobní věci do toho ale, jo. Je tady ta tryska. A co dělá ta tryska? Oh my god. Tryska momentálně čistí. To se pořádně vyčistit. To je pinda. Já jsem tady taky, abyste věděli, že jsem... Že jsem živej. Že je taky čistá.
Ježiš, to tak krásně tryská. Ježiši, to je nádhera. To jsme to vybrali dobře. Tak já vás zdravím, jsem celý rozčepejřenej. No, jedním tu řekni, jak jsi jim pobarvil polštáře. Tak já, my vás zdravíme. Já se jdu tryskat. Takže Bláža plave a je tady úplně sama. Nikdo jí nechce. Nikdo jí nechce. No tak koukej, udělej něco, fotíme, Blážo. Mopedi jsou připravení k jízdě. Hele, až mávnu, tak všichni pojedou, jo? Tak... Máš jo? Hele, hele. Jo, jo, tady to frčí. Takže můžete se těšit na večerní YouTubeření. Tak jsme v restauraci, tady máme jídelní lístek. A teď co si z toho vybrat? Něco jsme vybrali. Tak Bláže dostala příbor. Tak já nevím. A co tam má? Jak se s tímhle najít, ty moci. Nebo to lžičkou. No, tak jestli se tím Bláže nezabije, tak... A já mám zase hovězí. A tady je rejžička.
Takže přátelé, Bláža už našla, jak, už vymyslela, jak jíst s hůlkama. Vypadá to úplně věrohodně. Tak, vidíte? To jsou rady youtuberky Bláži. Jo. Všechno to shrnujeme ve čtení youtubeři. A teďka nám zkus napíchnout tu nudličku. A... No jo. To je neuvěřitelný. Takže aspoň vidíte, jak na to. No, tu polívku taky snědla těma hůlkama, ale... Ale to s vám nenatočili. No fakt, že jo. To je pecka. Tak dobrou chuť. Ještě tady. No, taky to jde. Ale ne, jestli to bylo. Cože to je? No. Jak vy spoklete sperma. Pisoáry tady mají docela nízko. A dveře tady mají taky zajímavý. Člověk takhle vyleze a je hnedka venku. To jsou pánský záchody a tady jsou dámský. Takže mám tady ňaminu. Takže tady vidíte, jaké je David prase. Víte, co to pije? Já jsem to teda vyhodil, ale... Normálně ti tam nalejou ledovej čaj, nasypou ti tam cukr, nahází ti tam kousky pudinku. Dobrý pudink. Zamíchaj to. Výborný. A ty to máš vypít. No, fuj. Ona se dala ale 30% cukru a já 70%. To je rozdíl trošku. No, chtěla šetřit na cukru. Mňam, mňam, mňam. No jinak tady máme takhle pozadí. Tady jsou samý silnice. Tak vás zdravíme. A Bláža si určitě zase něco objedná, tak pak vám dáme reportáž z toho jídla dalšího. Ona pořád chce něco zkoušet. Ježiš, to je hnus. Tak máme tady hračku pro Blážu. Aha. A to byla odvážná. Tak. Takže. Čaujíčky, vaujíčky, karlíčky. Máme tu další youtuberský večer. A dneska se s vámi podělím o tom, jak se můžete v Číně nebo na Tajvanu seznamovat. A hlavně k tomu nepoužívejte Google překladáč. Protože když Číňan používá Google překladáč, a chce, abyste mu ukázal péro, tak vám napíše, prosím tě, můžeš mi ukázat tvůj reprodukční orgán. Tak, potom vůbec nevěřte tomu, že Číňani jsou strašně milí a pozitivní. Vůbec to není pravda. Čumí na vás jako bejci. V bazénu si vás prohlíže, jako kdybyste byli divoký zvíře. Pošlou na vás jejich dítě, který má na rukávech ananasy. V těch ananasech má zabudovaný vysílačky. A je to čínská špionážní ponorka. Takže vůbec tady ničemu nevěřte. A to je pro dnešek všechno. Čavíček, kajíček, papáček.